Jmenuji se Jupede a zhruba před nějakou dobou jsem zjistil, že vlastně umím česky. Tak jsem se rozhodl, že tuto češtinu budu vyučovat. Hlavní motivace pro vyučování českého jazyka byla pro mě hlavně to, že umím krásně vyslovovat ř a že češtině vlastně rozumím. Ještě jednou. Ře-ří-cha. Mezi lektory češtiny jsem vyhlášený, protože moje ř je vlastně jediné ř, které je úplně čisté. Je to pravé české ř. Takže já vás zdravím na první lekci češtiny. Já se nepotrpím na nějaké oficiality, jako nemusíte mě nazývat pane profesore nebo takhle. Já jsem normální Jirka, takže mi můžete říkat pane lektore. Čeština je teď vlastně můj denodenní chleba a učím už týden. Zkuste mi třeba přečíst tady, co je napsáno. Nevím, to je takové. To vám nejde ještě. Tak to bude na dlouho. Vyučování češtiny je poměrně náročná věc. Lektor musí být především trpělivý, což já vlastně jsem. Je to na mě vidět, protože jsem vyrovnaný, chovám se normálně a nemám žádné například tiky v oku nebo takhle. Když ke mně přijde žák, může očekávat, že celých 45 minut se budeme poctivě věnovat češtině, češtině a češtině. Žádná přestávka. První si to přečti a až potom to vyslovuj, ať víš, co čteš, jo, protože mi se zdá, že nevíš, co čteš. Veselých příhod tady je nespočet, protože opravdu jsou na dennodenní pořádku. Třeba namátkou si pokusím vzpomenout na poslední, kdy přišla žákyně a říká mi, posaďte se u nás, a ona si sedla na zem.